Dobré odpoledne, dámy a pánové, milí kolegové, milé kolegyně. Já jsem ráda moc, že jste tady zůstali ještě takhle na závěr odpoledne. A asi vás trošku překvapím. Jednak tím, že v programu byl napsaný můj kolega Ondřej Častvaj, nejsem Ondřej Častvaj, jmenuji se Martina Tajzlerová, jsem učitelka, učím momentálně na základní škole, jinak léta jsem učila tady na prvním soukromém jazykovém gymnáziu v Hradci. Teď jsme se přestěhovali do Týniště, takže mám 3 malé děti, takže teď učím tam na základní škole, ještě při mateřské. A dnes, jak už jsem říkala, kolega tady není, protože se vrací právě teď ze summitu evropského z Malty, jinak by prezentoval dneska on. Tak to je jedno takové překvapení. A druhé překvapení je, že vy asi čekáte prezentaci učebnic, ale dnes to nebude úplně o učebnicích, i když také se to bude týkat učebnic. Jsou to učebnice matika pro spolužáky. Asi někteří znáte, nebo jste někdy slyšeli, narazili na ně. Možná máte k ním kladný vztah, možná záporný. Každopádně tak, fungujeme. Co se událo jako hlavní změna, že my už úplně nejsme pro spolužáky CZ, ale my jsme for classmates. Není to jenom tak, že bychom šli s dobou a prostě chtěli být světoví. Ta hlavní změna je ta, že my už v podstatě jako tištěné, nebo jako nakladatelství tištěných učebnic nebudeme dále fungovat. Jo, je to moc nahlas. Já jsem říkala, že já mluvím totiž nahlas, že možná ten mikrofon nebude, tak já si ho dám dál kousek. Jo? Je to lepší. Tak jo. Dobře. Takže já se vrátím k tomu, že my jsme teďka for classmates. A ten důvod je ten, že tým kolem Marka Lišky, což je autor vlastně těch učebnic a vlastně autor celého toho projektu, tak vlastně oni neměli žádnou zpětnou vazbu. Jo, nebyla zpětná vazba, kolik lidí vlastně používá ty učebnice, jak ti studenti s tím pracují, vlastně ani v reálu ty učebnice se vlastně přeprodávaly, že jak to tak jako bývá, se přeprodávají, kopírují různě a podobně. Prostě nebyly žádná data, žádné výstupy. A takže kluci přišli s tím, že by bylo možná dobré jít s dobou a být online. Takže ta myšlenka už vznikla už před pár lety a v roce 2019 oni vyhráli evropský startup a ten evropský startup se týká online aplikace vzdělávací for classmates a to je právě to, co vám dnes tady budu prezentovat. Takže jak už jsem říkala, teď jsem se vrátila zpátky, nevím proč. Aha, jo, už to vidím. Tak, takže jaká je ta hlavní myšlenka, proč tedy for classmates? Jednak, jak už jsem říkala, prostě chyběla nějaká data a vůbec takové to jakoby propojení student, učitel, tvůrce obsahu, potažmo nakladatelství. Takže vlastně ta myšlenka té aplikace je, nebo takové to gro, propojit vlastně všechny tady ty 3 subjekty a fungovat jako. Vlastně oni mají plány velkolepé, jo? Opravdu chtějí být jako jednička v online vzdělávacích aplikacích, nejen tady v Česku, ale třeba i v Evropě, potažmo klidně na celém světě, že opravdu se toho nebojí. A já jim hrozně neskutečně fandím, protože ten tým lidí jsou strašně pracovití. Jo? To je vlastně to, protože oni mě oslovili, je to asi 3 měsíce zpátky a mě nadchli. Mě nadchli svojí myšlenkou, tím zápalem prostě pro věc, i tím, že já jak sama učím prostě a vím, jak to je. Nejsem teda matikář, já jsem jazykář, takže trošku úplně nezapadám, ale prostě vím, jak to je, že učebnice jsou zastaralé kolikrát, jo, hlavně třeba na té základní škole, nebo ty materiály a prostě ty studenty to nebaví, nemají úplně jakoby motivaci a člověk se pořád snaží jako vymýšlet to nějak jinak, někam jinam posunout prostě tu výuku, aby to bylo pro ně prostě více zajímavé. Takže vlastně my bychom rádi, aby jednou
vlastně ten učitel řekl, mohu prostě mít přípravy snadno vytvořené, nezaberou mi tolik práce, ten tvůrce, protože samozřejmě nechce tvořit zadarmo, to svoje know-how sdílet všem zadarmo, takže aby mohl ty materiály snadno převádět do online podoby a nestrávil na tom prostě veškerý svůj volný čas, aby mohl vlastně ty materiály snadno sdílet a aby taky za to měl samozřejmě nějaké finanční ohodnocení. No a student, ten je právě, jak už jsem říkala, to je ten, který jako nechce třeba ty učebnice nosit, tahat, kupovat, prostě chce mít všechno jako po ruce na jednom místě ideálně a chce, aby vlastně ta výuka byla přizpůsobena jeho individuálním potřebám, to znamená, a to chceme i my učitelé, vlastně taky bychom rádi prostě přizpůsobili tu výuku studentům a jejich individuálním potřebám. Jaké problémy různé mohou nastat? Něco už jsem jako zmínila, co se týče těch nakladatelství, tvůrců. Právě my momentálně nakladatelství oslovujeme, spolupracujeme se SCIEM teď. Takže to je právě ten drahý tisk, skladování, poštovné a tak dále, jo, žádné statistiky a přeprodej těch učebnic. My jakožto učitelé, byť by to bylo ideální, ale prostě nemáme kolikrát tolik volného času, abychom individuálně přizpůsobili každou hodinu prostě na míru všem studentům. Prostě není na to kapacita, den má 24 hodin, člověk prostě někdy musí spát, jíst a tak dále, má svůj osobní život, takže není to vždycky úplně jednoduché. No a taky nechceme fungovat jako chodící encyklopedie, ale taková jako vážená, respektovaná osoba. A co se týče těch studentů, jak už jsem říkala, prostě nechtějí mít všechno, nebo tolik učebnic, chtějí mít všechno na jednom místě. No a my jsme přišli s řešením, které nabízí naše aplikace, právě protože na té aplikaci už momentálně, a to je ten přechod, takový ten oslí můstek od těch učebnic k aplikaci, momentálně už v té aplikaci forclassmates.com je možné najít veškerý obsah, co byl tištěný, převedený do té digitální podoby, takže vlastně celá matika pro spolužáky, chemie pro spolužáky, všechno už tam je. Ono už to vlastně začalo tím, že do těch učebnic, do těch novějších vydání se začaly dávat QR kódy, a ti studenti právě, aspoň potom byla už nějaká zpětná vazba, že díky těm QR kódům my jsme věděli, že o to je zájem, prostě o tu online výuku. On tomu nahrál i covid, co bychom si povídali, prostě kdy ta online výuka prostě byla, fungovala a ani to vlastně jinak nešlo. Takže my díky těm QR kódům jsme věděli, že o to opravdu zájem je. To už právě ti studenti nebo uživatelé už vlastně začali přecházet na tu naší takovou, jako bych řekla, beta verzi původně té aplikace a momentálně už z těch QR kódů už je to přesměruje tady na tu naší novou aplikaci. Tak a já vám teď chci říct, proč takováhle aplikace, proč by vás to mělo zajímat, proč byste se měli na to podívat. Protože kluci přišli s opravdu několika neskutečně úžasnými funkcemi, bych řekla, a jedinečnými, které žádná jiná aplikace nenabízí, anebo jen velmi omezeně, anebo třeba má jenom některou z těch funkcí. Těch funkcí je tam opravdu hodně, tak já vám řeknu, co už momentálně tam je. Je to převod právě toho textu, hodně se využívá umělá inteligence, aby nám to prostě usnadnilo život, když už ji tady máme, tak to využijeme. Je to právě OCR převaděč toho obsahu, import content, kde opravdu z vašich zápisků, z čehokoliv, z obrázku, je to schopné během chviličky převést vlastně celý ten obsah do digitální editovatelné podoby, takže s tím nadále můžete prostě pracovat, různě to přetvářet, přepisovat a podobně, nebo upravovat. Co vás bude jako matematiky zajímat, tak je matematická klávesnice, protože psát, já teda to neposoudím úplně z vlastní zkušenosti, protože, jak jsem říkala, já jsem jazykář, jo, takže toto já sama neposoudím, ale věřím, že to určitě usnadní práci, protože já když vidím vždycky napsané ty vzorečky tak si říkám, tyjo, tak to je opravdu jako náročné.
Takže tady ta matematická klávesnice hrozně moc usnadní vlastně přepis tady těch všech matematických funkcí. Další úplně jako úžasná věc, u které se chviličku zastavím, je interaktivní video. Interaktivní, co to je? Proč interaktivní? Všichni video používáme, všichni se někdy na něj díváme, i při té výuce se dá využít a prostě mnohdy to je tak, že ti studenti jako tam sedí a teda jako se dívají, no občas pak je to přestane bavit, tak už začnou usínat, začnou si tam někde lovit něco pod lavicí a tak dále. A tady to interaktivní video pořád udržuje ty studenty ve střehu, protože tam na ně budou vyskakovat nějaké otázky nebo kvíz, jo? Že třeba po minutě, po 2 minutách, po 5 minutách prostě to video se stopne a naskočí tam otázka, která bude testovat, jak ti studenti vlastně dávali pozor nebo nedávali při tom sledování toho videa. To video je ještě super v tom, že samozřejmě by to bylo hrozně moc jako časově náročné, kdybychom tam měli ta videa si jakoby vypisovat ty otázky, sami tvořit, takže my zase můžeme využít tu umělou inteligenci, která nám ty otázky vytvoří tam sama a dělá to opravdu jako super. Jo, ty odpovědi jsou opravdu jako výborný, ani není potřeba je nijak jakoby upravovat. Ale samozřejmě stále se na tom pracuje, ten tým jako opravdu nezahálí a neustále zlepšuje. Takže to je to interaktivní video. A další prvek, který tam přibyl a je jako atraktivní pro ty studenty zejména, tak je gamifikace. To znamená, že oni sbírají za veškerou aktivitu, když si přečtou nějakou otázku, když se někde zastaví v nějakém kurzu, protože ta aplikace je dělená na takové 2 části, a to je encyklopedie a kurzy. V encyklopedii prostě najdete odpovědi, nebo můžete i tvořit nějaké otázky, odpovědi, jo, takže je to spíš tak, když člověk potřebuje najít prostě rychle nějakou odpověď na otázku, a kurzy jsou pak sestavené buď tady z těch otázek z té encyklopedie, anebo vlastně je to de facto převedená ta učebnice do digitální podoby, nebo už pak tam se nemusí to být jedna učebnice, můžou to být průřezová témata, jo, že spojím třeba angličtinu a zeměpis, jo, bude to prostě propojené, takže to všechno tam je. A ta gamifikace, oni prostě sbírají takhle my jim říkáme expy, jako experience, body za každou nějakou tu aktivitu, posunují se na různé levely, nemají za to žádné, jako že by za to dostali třeba nějaký bonus nebo něco, ale je to prostě motivace. Opravdu jako si tam udržovat prostě tuto skóre, sbírají tam vlastně, nebo za každý den, kdy se přihlásí, tak tomu říkáme day streak, takže taková ta řada denní, kdy oni opravdu vidí, že kolik dní po sobě se tam přihlásili, kolik dní tam pracovali. A je to prostě motivující pro ty děcka. Tak, interaktivní grafy, další funkce, která určitě jako usnadní život, že to člověk nemusí složitě tam nějak vytvářet. A co nás jako učitelé určitě zajímá, tak je nějaká statistika, právě nějaká ta data, že jak ti studenti tam pracují, co jim jde, co jim nejde, jaké jsou jejich slabé stránky, to tam všechno bude vidět, na čem se zastaví, co třeba si zopakovali, co projeli víckrát, takže to všechno tam najdeme v té aplikaci a můžeme využívat. Je to třeba i kdyby, já nevím, student prostě už s tou aplikací nějak fungoval na základní škole, pak šel na střední školu, tam bude mít jiného učitele, tak ta historie, všechno tam je uložené, takže ten učitel potom ví, že už se nemusí ptát, nebo říkat, to jste brali na základce, to už jste někdy slyšeli, ale přesně vidí, že opravdu ano, tohle tam slyšeli, tohle se tam probíralo, protože to tam všechno v té aplikaci bude. Tady jenom ukázka trošičku, tam běží z toho interaktivního videa, že opravdu to se mi hodně líbí. Co jsem zapomněla zmínit, tak samozřejmě automaticky tam najdete audio přepis, jo, takže to video si v podstatě zatím to funguje tak, že vy tam nahrajete video buď to z YouTube, anebo přes Vimeo, ten link, a dál už se s ním může pracovat. Postupem času tam bude přibývat, aby tam bylo právě možnost nahrát si tam i nějaké třeba vlastní video,
a tak dále. Tak a na co se já ještě osobně hodně těším a na tom se teď momentálně usilovně pracuje a to je plánovat hodiny pro učitele, protože prostě, aby nám to usnadnilo čas co nejvíce. Bude to zase s využitím AI, takže v podstatě jako učitel buď to použiju jako inspiraci nebo nějakou aktivitu, kterou mi to vygeneruje, anebo vlastně můžu vzít celou tu vygenerovanou hodinu naplánovanou a jít podle ní učit. Je to tam metodicky rozepsané, jsou tam různé aktivity, budou tam i konkrétní příklady, včetně řešení samozřejmě, takže toto všechno tam je. A zase je to jakoby s tím individuálním přístupem nebo s těmi konkrétními daty, které jsou od těch studentů, kteří využívají vlastně tu aplikaci. Tak a další, co tam bude přibývat, tak budou různé online kvízy, prostě takové, aby to bylo jako hravé, aby to prostě bavilo. Tak, tady jenom ukázka, jak bude časem vypadat, na tom se právě pracuje, ten generátor plánu hodiny. Takže nějak takhle je to v podstatě, kdo využíváte ChatGPT nebo nějakou jinou umělou inteligenci, takže v podstatě v podobném duchu se to ponese. Tak. Takže jenom tak pro ukázku. Plánovač hodiny, tady není to asi úplně dobře k přečtení, ale v podstatě, jak by ten plán hodiny mohl potom vypadat. Konkrétně, že opravdu tam máte rozepsané metodicky všechno. Tak a co určitě je zajímavé, kolik to bude stát, tak nás jako učitele nic. Pro učitele je ta aplikace zdarma. Pro tvůrce obsahu, což může být zároveň i učitel, ale někdo třeba nemá tolik času, aby mohl sám jakoby tvořit, tak i pro tvůrce je to zdarma. Registrace zabere chviličku. A pak už vlastně můžete začít využívat všechny tyhle funkce, o kterých jsem mluvila, to znamená převod textu, interaktivní video a tak dále. Kdo platí, tak jsou studenti neboli konzumenti toho obsahu a myslím si, že ta cena ani není nějak jako závratná, protože když si člověk vezme, jakoby kolik stojí 1 hodina doučovací, tak to měsíční vlastně členství, i kdyby to bylo premium členství, tak je v podstatě v ceně té jedné doučovací hodiny, ne-li ještě menší mnohdy, pokud se jedná třeba o jazyky zrovna. Tak, pro školy samozřejmě ta myšlenka je taková, aby to bylo levnější, určitě, takže to je takhle ten ceník. Pokud by vás zajímalo třeba právě to tvoření materiálu, nebo právě už máte spoustu materiálů a chtěli byste je jakoby vložit, aby byly dostupné pro ostatní uživatele nebo právě pro ty studenty a určitě to nechcete poskytnout zadarmo, tak samozřejmě ta možnost tam taky je, protože si můžete přivydělat tím vkládáním obsahu. V podstatě jedná se o 40% z ceny předplatného toho studenta, plus ještě dalších 20%, pokud ten student se tam zaloguje, přihlásí a zaregistruje se pod vaším unikátním linkem. Jo, takže i tady ta možnost tam bude. Tak a já na závěr bych vás pozvala, pojďte si vyzkoušet funkce, které aplikace nabízí. Myslím si, že je to užitečný, super nástroj. Pojďte se na to podívat. Věřím, že vás to zaujme, že si tam něco najdete a my budeme opravdu rádi za veškerou zpětnou vazbu, i tu negativní, protože i ta člověka posune dál, takže i za tu negativní vazbu. Kluci točí taky super podcasty, kde všechno krásně vysvětlí tam, jak funguje to video, všechno tam krásně ukážou. Najdete je na YouTube pod Kluci for Classmates, anebo právě i v té naší aplikaci. Takže já vám velice děkuji za pozornost, doufám, že vás to aspoň trošku zaujalo a pokud máte nějaké dotazy, ráda vám je zodpovím. Děkuju. Děkujeme.